Čaute lidi, tady je Rakovinka a máme tu úplně video s Mega Catch. Je to moje první video, prosím vás, nepište mi do komentářů, proč se jmenuješ Rakovinka. Protože mi to prostě to jméno je prostě, se mi líbí, tak, je to, takže dáme si ženu. Nebo si dáme tady vejce. No se kouká, asi kouká. Tak. A jak se bude jmenovat jinak než Rakovinka. Tak, nějak. Tak. Urá. Takže tady toho velkého Pokémona, toho Deoxyse, bych chtěl mít. To je hodně dobrý. Já už jsem hrál tu předešlejší verzi tady toho. Bylo to Spirit Monsters. A bylo to... Jsem s tím mohl být jako hodně dobrý v tom. Co vám spadne? Charmander. Tady vám spadne v začátku jenom Charmander. Tady si můžete vybrat, co chcete mít. To je špatný. To by mohlo dělat jako líp. Ale... nevím. Čemu mluvím? Já už jsem měl toho Charizarda, už to minulé. A samozřejmě, jak to se předělávalo, tak to zmizelo a nešla ta hra zapnout. A jediné, co s tím šlo udělat, tak to bylo to prostě vymazat. Tak. Tady tyhle skilly, teď nahoře ty čtyřky, teď to kolik dostaneme jako truhel, nebo co to je za blbosti. Že tady těch jako hvězdiček, tady ty čtyřky, dám to ty star prostě. A když vlastně mám 4, tak prostě jsme to vyhráli. A i 3 nevadí prostě. Je dobrý, že tady se hejbou ti Pokémoni, v nějakých jiných hrách třeba se nehejbou vůbec. Jo. A videjko bude mít 15 minut. A chtěl bych z toho udělat sérii a postupně to prostě hrát. Takže to nepřestane bavit. Tak, tady to Jelly, to jim přidá Friendship, od čeho se můžou evolvovat, nebo jsou levely. To nejsou levely. Levely jsou tady, pod tím Pokémonem. Toto, jo, teď je Friendship, no. No, vlastně, jo. Hudut, to je taky dobrý Pokémon. Teďka máme toho, teďka máme vše sami, nevím, akorát. Já jsem to na Bulbasaura, prosím, tak. Můžeme se být travní typy, což bychom měli dávat na jednou ránu. Tak máme zapít tohle, a to je ten úplně speciální, že to prostě dá na všechny to zaútočí, tak. Tak a teďka bychom to na nás zautočí, tak bychom to mohli teďka použít. Tím jak na nás útočí, tak tím vlastně se nám obírají ty skill pointy. A jak útočíme my, tak se nám zase přidávají to, jako dáme killů. Jsem nezjistil si tady těma dvouma vůbec rozdíl. Asi jeden je kluk, jeden je holka. Jsem nepochopil. To je jako Umnidorana a Nidoriny. Nebo co mluvou. Jo. Někdo Charizarda. Takže jestli mluvím moc potichu, tak
se omlouvám, prostě můj mikrofon je trochu na hovno. Hodně na hovno. Jo, chceme Caterpie. Pak si z toho uděláme butterfree. Svobodné máslo. Ona se může naučit kousnutí. Fakt. To musíme naučit, no. To musíme naučit. Tak a tým. Tebe chci vybrat. Tak. Takže back. Ty. Upgrade. Jo, to tady jsou ty levely. Kde tady přát tu power. Sračky. Friendship. Kde ten krystalný klák, moc tu nadává. Tak. Tento. Až budeme sami jakože to dělat ty blbosti, tak konečně už to bude trochu lepší. No. Takže můj milý Charmander. You kill this fucking big shit. Do this. To zabít. To tak si dět to kamerou. Tak, a teď ho znič. Měl to spálit. Já použiju na starý string shot. By měl zabít. Protože to neubral. Kill this. Jde easy. Prostě můj Charmander is level. Dobrý level. Můj Charmander je prostě legenda. A já přeměnuju na Josefa. Nebo si chytnem tu, se jí říká. Ta ovca Marípa a pojmenujeme ji Josef. Protože Josef is the legend. Tak, dělej. Dostali jsme něco dobrýho. Bonus, já chci můj maximum bonus. Dej mi bonus. Dejte luk, chci můj bonus. Po diamantů. Dej ty ten si hovínka, ten si ty monster fruity. Počkejte. Ty monster fruity jsou na ty vaše zvířátka, na které můžete jezdit. To je to krmivo pro ně prostě. Ty sračky. Tak tady je asi těch hodně, že těch? Ne. VIP gift. VIP 0 gift. To jsme dobří, mám VIPčko. A vím, že ne, ale... Prosím, co to je? Takový přává expo. Hodně. Mewtwo Strikes Back. Tady dostáváš ty Mewtwo Charge. Dobrý. Nechceme a tebe taky nechceme. Tady Mega Stone. Na Mega Charizarda X potřebujete 150 Mega Stone. Proč jsem to koupil? Můžete mi říct, proč jsem to koupil, prosím? Prostě na ně. Musím se podívat. Svině. Ne. Jo, se určitě jsme X VIP. Jaký bonus? Co? Kapsule to je. Tak, normal. Jo, máme 18 000. Dostali jsme taky debilní sandviče. Co to je za sračku? Sandwich. Ty. Chtěl bych. Buď bych chtěl teď toho. Sernáse. Lugiu. Jo, Palkiu. Teď tu instrumentku. Mewtwo. Ale bych se začal přidat na to. Tak rozhodně dostanu aspoň jednoho z těch legendárek. Dáme takový ten, že na to našetříme. Určitě jo.
Pojďme na to. A co jsme z toho diamondu? Back, počkat. Co ty? Us. 45. level potřebujeme, aby jsme otevřeli nějakou debilní krabici. Opravdu. Mám napad, co děláme. Musíme trošku poexpit. Tady naší kokot. Potřebujeme level 7, aby se prostě mohl evolvnout. Co tak, jsme tě mohl evolvnout, protože level 7. Taká séčka. Proč? Nechápu, proč potřebuješ levely. Jako, jo, to chápu, jo, ale proč? Tady, třeba u něj, což je friendship. Tady zahávu. Tuto svíňu potřebuju mít. Tuto svíňu nepotřebujeme. Tuto svíňu potřebujeme. Takže tady se možná učit Firebolt Strike, Searing Shot, Fly, Dragon Claw a Shearing Blaze. Což ty? Co můžu naučit ty? Taká sračka toto. Toto je největší sráč. Myslím, že Ash v Pokémonech měl Ičko nebo Xko? Měl jsem Ičko, ne? Nebo neměl mega. Napište mi dolů do komentářů, že jsem měl mega Pokémon, jak jsem měl mega Charizarda, Ash. Po těch. Víte, tady ten je víc na ten atak. Byl aspoň trochu lepší. No, jdeme už. Počkej. Achievementy. Tady jsme 2 diamondy. To nás vytrhne z bídy. 2 diamondy nás vytrhnou z bídy. To porazíme, i kdyby jsme nechtěli. Už hurá. Toto vypadá jak nějaký, nevím kdo, tak kill, I want to kill you. Neměl mi ještě jednoho Pokémona? Ty jsi mi ubral. Mě tak moc ubral, až jsem si z toho... Až se moje Caterpie normálně skoro mám vyvinula. Dostali jsme nový level. To nesmím vidět, ten nový level. To nesmím vidět. Takže... nebudeme už pokračovat. Jenom tady dojedeme tady toto. Pokecáme. Karkovinko. Karkovinka, to jsme. Gouda, taky dobrý jméno pro toho. Zítra, že jsem Pikachu. Tomu to potřebuju. Mám sice... To je taky telko. Miu, na 7. den. Miu jsem měl taky, ale to je to velká sračka. Dream, tak se jmenuje Dream. A Mewtwo se jmenuje... nějak... Jak se jmenuje asi to? Jo. Mewtwo tady. Jak se jmenuje vlastně Super Dream. No, tam to je sen a toto je Super sen. Takže já se s vámi zatím loučím a u dalšího videa čau.